Každé město hledá způsob, jak oživit své centrum. V Sokolově přišli s nápadem přemístit na své historické náměstí městskou knihovnu. K tomu chtějí využít budovu, která dosud patří Karlovarskému kraji. Stěhování městské knihovny ze Sokolovského zámečku na Staré náměstí se opět trochu přiblížilo. Město se dohodlo s krajem na výměnách pozemků za budovu, kterou pro knihovnu využije. V ní sídlila naposledy prodejna drogerie. A tato skončila z důvodu toho, že tam bylo málo zákazníků. A my jsme se začali o to zajímat, jestli by to šlo to udržet ta prodejna tam, a zjistilo se, že nikoliv, že prostě ten problém je takový, že to v žádném případě ta firma nebude provozovat, takže dům vlastně zůstal zcela prázdný a napadlo nás, že by bylo vhodné tam umístit knihovnu, protože ten dům svými rozměry by té knihovně vyhovoval. Kraj byl ochoten se o této možnosti bavit. Město proto začalo hledat způsob, jak budovu získat a nezatížit tím rozpočet. Jako nejvýhodnější se ukázala směna nemovitostí, a protože ten prodej by byl docela komplikovaný a časově i náročnější. Takže my jsme nalezli dva vhodné pozemky v Sokolově, které by kraj vyhovovaly. Je to pozemek u integrované školy, část parkoviště a pozemek u Sokolíku, to jsou vlastně krajská zařízení, v celkové hodnotě asi 4 miliony 600 tisíc korun a ta budova byla oceněna na 3 miliony 900 tisíc korun. Směna by měla proběhnout bezúplatně. Rada schválila tento převod a na červnovém zasedání zastupitelstva ho předloží k posouzení. Pak bude na řadě projekt na rekonstrukci budovy. Z ní by měla vyplynout předběžná částka, kterou chce město zařadit do rozpočtu na příští rok. V původních prostorách zámečku je kromě knihovny také čítárna pro veřejnost. Ta tam možná zůstane i po přestěhování. Podle toho, co nám ukáže ta studie, případně ten projekt, jak je to tam s prostorem, tak se přikloníme k nějakému tomu řešení. Tam je ještě otázka využití vlastně toho zámku, kde se ty prostory uvolní, kde by měl vzniknout prohlídkový okruh určený pro turisty. A myslím si, že cennější jsou ty prostory v tom patře toho zámku, kde ten okruh vznikne, a ta čítárna by tam vůbec nevadila. Sídlí totiž v přízemí a nedávno zde město spolu s krajem zafinancovalo její rekonstrukci. Počítá se také s jejím větším využitím během turistické sezóny jako informačního místa s provozem i o víkendu.